zatahována. Takže hlavní překážku kurzu jako první překonává Nika. Za ní to je tam i Universokracie, Tomy, Samuel Pompen, Sedukové, dále potom Valde Monto a Lampion, Nikaska, Trezor, Morozovíra, Bajona. Oni mají s sebou i dvou překážku kurzu živý pod mikrofem, za to kratiky čeká zatím tedy ten kurz udává Nika s Čukem, Lukošem Urmánkem. Nika, Universokrátě, Storm a Tomy, dále Hamilton, Valdemonto, Trezor a Flambion, Nikaska a Bajona kurz zavírají. Prodloužení taktisu příkop. I tuto překážku hodně překonali bez problému a uvidíme, přece tam tempo je o něco rychlejší než předcházejícím dostihu a uvidíme, jak si poradí jezdci a koně Kirsko a Vizí. Kolaus jako první týka na mírně zaváhal, ztratil nějakou pozici, ale nakonec výši tím překonali. Týka opět ve vedení. Takže za letíkem je volný Hamilton. Takže nám jeden volný kusím, že přichod, jakmile koně uvidíme v reálu. V tuto chvíli koně za letem překonávají francouzský skok, které dostihuje Tomy. Tomy, Nika. Dále je Universokracie a Valde Monto. Lampion, Nikaska, Bajona. Takže nevidím to roce na malém monitoru, ale uvidíme, jak nám bude běhnout na malé zahrádky. Tak čele rozdíluje Tomy, konce na druhé cestě, Trezor, ale potom Nikaska, Valdemonto, Lampion, Nikaska a Majona. Takže Hamilton nám chybí a Universokracie, anglický skok. Mně zdá se, že na postolickém skoku měli problém Hamilton a Universokracie. Tomy dostane tady malá morávka v čele dostihu, Tom stáje Jolly na druhé místě společně s Trezorem, stáje Epico. Její pod příkopem. A to je další překážka. Tomy, to je to, co je vedoucí policinále. Kamenáři. Kamenáři. Všichni překonali Trezor a Tomy, to je vedoucí policinále. Trezor, Tomy. Dále Valdemonto, Nika a Flambion, Nikaska a Bajona a hadí příkop je další překážkou kurzu. Všichni překonali. Čeká ještě jeden vodní příkop, tentokrát ten velký vodní příkop. Jako první pravděpodobně bude absolvovat Tomy, za ním Trezor a na třetí pozici Soros. Ale Nika, Flambion, Valdemonto, Bajona a Nikaska, velký vodní příkop. Ani na tom překážka nevydělala vážnější problémy. Že dospěje Tomy vedle jockey Bouslav Mátl. Malý taktický příkop, oni překonali suverénně a samé okamžiky čekají velké zahrávky. Tomy, Trezor a Soros vedoucí trojice Nika, Valdemonto a Flambion, dále Bajona a Nikaska. Bez problémů.
máme koně s Alešíkem, kde je čeká Fulíkliko, Tomy s zadním klidu. Máme dobrý pozici, na druhém místě Trezor, vypadá, že zatím všichni mají dostatek sil do závěrečné fáze dostihu. Žádná zásadní změna za lesem. Všichni překonali Fulíkliko. Tomis a Trezor vedou si dvojice. Ale Linka, Solo, Valde Monto, Mambion, Linkaska a Fajona. A zatím se tato skupina nebo pole koní drží pohromadě s předenáními do sestupy, ale zase, že tempo se začíná zrychlovat. Před živým potem na kádu Trezor a Tomis stále v čele. Na chvilku tam byl Trezor ve vedení. Tomis se opět na vedení. Velký anglický skok, Tomis o Delplatu přes dvojicí Trezor a Spolos, Valde Monto. Velký skok mezi třídkami, Trezor a Tomis současně, dále Valde Monto, Spolos. Nikaska se posouvá, Majona Pole zavírá. Předkladně se nám koně míří na hlavní skok. Takže hlavní skok a bude nám trvat opět krátce v poradnici a koně budou mít následně před sebou projít z příklučí skoku. Všichni překonali hlavní skok a míří nám na stranací ovál. Jak to bude tedy vypadat ve finální fázi Trezor DT Epico s Lionem Trezorem sedle. Na druhém místě Tomy, třetí Valdemoto, dále Solo Flambio,